Takže tohle je trojitý pouzdro na zásobník M4 od firmy Warrior. Vidíte, že je v multikamu, zezadu má pals vazbu, takže se dá umístit na nějakou vestu nebo batoh molečkovej. Jsou tady už součástí tyhle ty popruhy, takže není potřeba dokupovat nějaký malice klipy. Je to otevřený pouzdro, takže ty zásobníky z toho pak samozřejmě takhle vyčuhujou a jsou tady jištěný tady touhle s tou pružnou částí. No, dá se to tady nastavovat jenom tady tímhle s tím stažením těch tkanic pružných. To je všechno. Prostě otevřený pouzdro od Warrioru. Ten materiál je originál multicam, takže i ta látka je originál, takže je to odolná látka, není to prostě žádná levná Čína.